Berlínu, tam je super. Odkud odchází, tam je déšť. Když přijdeš o ženskou, pak bejvaj noci zatraceně studený. Aspoň někdo ti bude hřát záda. Dneska v noci bylo 40 stupňů. Vyvolávač deště. Déšť je můj obchodní artikl. Barometrizuje se troposféra a elektrizuje okluzní front. A je to? Jinými slovy, žvást. Spravedl. Celý tělo mě pálí. Ale když na sebe sáhnu, tak jsem jako led. Kdo řekl, že jsme za tebou přišli kvůli Líze? File, to podvoláš! Nic odvolávat nebudu. Jíme. Lízo, běž a podívej se na sebe do zrcadla. Jseš vošklivá. Drž hubu, Noe! Jednou se vaším zrcadlem stane muž, který vás bude milovat. Podíváte se mu do očí a uvidíte, že nejste jenom hezká, ale že jste krásná. To není správný, táto! To prostě není správný! Že ty vždycky víš, co je správný a co není správný, ale nikdy nevíš, co je dobrý. Krucina! Co se to tady děje? My se vás normálně ptáme a vy nám lžete! Kvůli komu? Proč jim sakra rovnou neřek? Ten chlap, který ho hledáte, je právě teď ve stodole s mojí dcerou! Protože je tam s mojí dcerou! Já vám neberu ty vaše sny. Tak vy mě neberte ty moje. Šlo o Lízu, ale ta by ti mohla prospět taky. Krucinál, ať konečně zaprží!